dneska důležitý vítězství, jak se to zrodilo? Tak já si myslím, že bylo důležité, že jsme dali ten gol v přesilovce v první třetině na 2-1, takže jsme na druhé třetině šli akorát s jednobrankovým, oni měli jednobrankový náskok. No, pak jsme si dostali gól, ale pak jsme zašlapali, zamakali jsme a vrátilo se to, takže to je super. Vlastně oni dali Pardubice na 3-1, to by se pak povedlo snížit, to byla docela dobrá bomba. Tak Židlík mi tam super poslal po modré a jsem si to jenom zpracoval a podíval jsem se a viděl jsem, že tam má díru, tak jsem tam chtěl narvat. Povedlo se. Věřili jste si třeba za toho stavu 1-3, nebo s čím jste do toho šli, když se prohrává 1-3, jaká je nálada, jaká je? Tak náraz, tak chtěli jsme pořád vyrovnat a pak myslím, že jak padl ten gól, jak jsem dal, tak si myslím, že nás to trošku zvedlo. Pak samozřejmě Jelen vyrovnával a klub dával vítězný gól, takže jsme vyhráli a si myslím, že odvážet z Pardubic výsledek 1-1 na zápas je super. S čím teda teď pojedete do Prahy? Tak určitě vyhrát doba zápasy a postoupit, ale to se si jenom tak říká, že jo. Určitě to budou určitě hodně těžké zápasy a já si myslím, že to zvládneme, že máme dobrého týmového ducha a super tým, takže si myslím, že to vyjde. Myslím, že to bude třeba v něčem jiný ty zápasy než tady v Pardubicích? No, tak u nás je tam menší hřiště, tak uvidíme, snad nám to bude vyhovovat, protože jsme na to víc zvyklí a když jsme dneska napadali, tak jsme měli problém, takže si myslím, že by nám to mohlo vycházet.